Panu Mariu, Brankovsku, Brankovsku, našu patronku, Moravsku, Moravsku. Jménem také naší farnosti vítám tady u nás, tady mezi kostelem a mezi farou, na tomto symbolickém místě. A mám velikou radost, že jste právě to hodové zasedání přinesli až k nám i sem na faru, nebo symbolicky do naší farnosti. A my jsme za to vděční, protože myslím si, že prožíváme dobu nelehkou, a že je potřeba se radovat, je potřeba hledat, vidět, nalézat malé radosti a veselit se z ní. A tak chtěl bych právě podtrhnout tady tento okamžik, tuto milost, že se tady můžeme takhle sejít jako přátelé, jako dobrý sousedé a připomenout si to veliké dobro, že můžeme spolu být jako dobří sousedé, spoluobčané, lidé věřící, nevěřící. Velmi mě dojalo, když jsem pozorně poslouchal tady tuto skladbu a také textu té písně, že se utíkáte k Madoně Brankovické, která je významná nejenom z uměleckého hlediska, ale také jako duchovní symbol, protože Matka Boží nic dobrého nepromarnila a nepokazila. A myslím si, že aby se člověk mohl radovat naplno, tak musí trošičku mít něco z Matky Boží Panny Marie. Nesmí vytrousit to dobro, které do něho vložila vyšší moc. Tak vám ještě jednou se srdce děkuji, že jste přišli. Jménem farnosti vám nabízím tady malé pohuštění a potom se vydáme pomalu asi tady dál na poslední vlastně z
zastávku, kde také požehnáme dva nové dopravní prostředky z sboru dobrovolných hasičů Brankovice, kdy se také krátce pomodlíme, budeme vyprošovat požehnání našim hasičům, protože vlastně ve své službě nasazují své životy proto, aby naše životy chránili. Díky, že jste přišli.